Tady čau všichni, já jsem Natálka, vás vítám u nového videa a dneska si znova zahrajeme Brawl Stars, ale tentokrát tady nemám svůj mobil, ale mám tady mobil mrbuby 99 a já jsem se rozhodla si půjčit jeho mobil a budu hrát Brawl Stars u něho na mobilu. No, každopádně jdu zapnout teda Brawl Stars, já teda úplně nevím, co máš ode mě čekat, abych byla upřímná, jestli jakoby dobrý výkon nebo špatný, jestli to teda vylepším, ten účet nebo vyhorším. Ty máš Brawl Stars i? No, mám Brawl Stars. Ty nemáš Brawl Pass. Ne, nemám. Já šetřím tak já ti ho jdu koupit. Ne. Nemám džemy. Tak jdeme koupit džemy. No to teda nebudem. Za 5 kilčo. Kamo, no tak to v žádným, ne, ale fakt to ne, to je moc drahý na mě. Hej. Ne, ne. Ne, fakt ne. Hej, jo! Kamo, ona se to fakt. Můžeš se na to vyprat. Ty jsi to zaplatil. Ale kamo. Ty mi to vážně jsi nesnímal ten obličej. Kamo, tak. 500 Ale ty jsi jako, ne, jako. Takže, já jsem si tady teda koupila v džemi nějaký na účtě z jokrytky, ale to vůbec nevidí. Hele, tady máme tady jednu bedničku, máš zadarmiko, aspoň něco máš zadarmo, nebo ne. Koukej, vidíš, to jsem ti otevřela. No, špičnej. Super, fakt, jako. A koupím ještě za 25, ne, to jsem ne, mohla to... koupit tohle, tyjo, jsme musela koupit. A to no, nevadí, tak my koupíme tady to a dáme, totiž já jsem to svojí koupila, ne. Ale jsme mít plus 8 týru, ne, však to se základní, nebudeme kupat plus 8 týru, je to úplně stu. Fakt, kámo, ty bys byla podnikatelka, tak krachuješ, jako fakt bez zesrany. Tak ještě, že nejsem, já budu pobělářka, tam mě to no. Vezmu. To doufám. No to bych nesvěřil ani svýho psa, ty boho. Získal si super Karla, nemáš zač, to vidíš to. Ty boho, on byl tak hezký. Ten byl za první týr doslova, chápeš? Byl za první týr. Ty máš tak hezký Pajdej se. Mohl jsem ho mít za 160 do džemu. Mega. Kámo, mega box. Mě to ale vůbec nezajímá. Můžu se tě zeptat na jeden dotaz. Proč jsi mi to koupil, když už jsem měl třeba teď takových 10 týrů? To koukáš na stěně. Koukám, nekoukám na stěně. Mě štve, když mi kola 500 korun z karty, ty. Promiň, tak já tě pošlu. Jo? 250 tě pošlu. No tak jako, hej! Já ti to ještě tady otevřít nějaký věcičky, nevadí ti to? Vůbec. Já jsem rád, že za 500 korun jsem získal tohle. Za to jsem si kámo koupit 5 kebabů. Ty mě hubneš, tak čemu ti to bude? Hele, ty bys měl hub... Megabox! Kamo, já nevím, to bude nejhůř utracený peníze na světě, jako fakt seriózně, jako mě... Že koukej, jaký super věci ti padly. Kamo, mě nemohlo padnout nic, chápeš, já mám všechno, jako. Aha. Já už jsem dostal víc, než ty máš hodnotu, že jo. Počkej, posuň se trošku, já jsem si taky, já můžu taky do záběru, ne, snad, jo. Já chápu, že tady uslavné youtuberky. Takže dáme gram, ne, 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 to nemám ráda, dám normální solíčka. A dám si nějakou postavu, za kterou jsem v životě nehrála, ne. A vrží, ne, kterou máš ne. První tuto třeba. Tuto ne, kamo, třeba vůbec neumím. Za tohle nemám dobrý vzpomínky, fakt to bys měla vypnout. Kamo, jestli prohráš jedinou hru za to, tak tě fakt jako sestřem, ale mě fakt jako, já tady bude, ale počít. Že já jsem nejlepší hráčka Brawl Stars v Česku. Na ty seš nejhorší hráčka. Ty jsi neviděl moje poslední Brawl Stars video. Hej, to je dobrý. A ty prosím tě, hlavně jako, jestli ztratíme jediný... Ne. Je to co je? Yeah. No tak super, tak už si umřela, díky. Neumřela, co děláš, bo to v tom já bych se říct, že jo, jako víš co, ono je hodně faktorů, jak třeba zničit přátelství. Tohle je jeden z nich, jako jestli postupuju v Brawl Stars, tak jako je to konec. Tebe postupuju. Tam nechápe. Jo, ok, tam nejde, kámo. Hele, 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 chlapeček s třema, ale to nevadí, koukej, jo, protože mám tady nějakou ultimátku ještě, co nevím, co dělá, ale to za chvilku zjistíme, hele. To je gadget. Však se podívej, bo to v. No tak super, tak měl tři body, díky, no, díky za tak to je super. Vyhrála poprý život a ještě si získal nový rank score, takže shut up, jo. Ale koukej, ty jsi dostal 140 za víc, než kdyby to hrál úplně, ty. To je úplně jedno, co jsem dostal. Dostal jsem minus dva pohárky, tam jde o pohárky. Chápeš, nikoho nezajímá, kolik máš nějakých Brawl Stars bodíků, ty jo. A zajímá. Ne. Tak zeptáme se diváků, že jo diváci, že vás to zajímá. No super. Skvělý na to, ty voho, jojdo. A to je minus 10 bodů, chápeš to? Se, tak a dost, ne, ale fakt tohle to jako... 8 jenom. No to, takže už máme minus 10 bodů. 10. No to ano. Nevadí. A to já ti říkám, že minus 11 bodů je konec našeho přátelství, to ti jenom říkám, to je taková tak jako jo, to. Tak to abych se snažila. Ty si neuvědomuješ, že já to beru vážně, jo? Brawl Stars je celý můj život prakticky. Co tam je za teleport? Co to je? Nějaký update nový? Jsem vlastně něco zaspala, ne, klasicky. Víš co, představ si, že prostě se, že prostě jako týden nehraješ, po najednou tam si to zapneš Fortnite, a najednou, no, a najednou tam jsou, no, Fortnite, no, a najednou tam vidíš UFA, jo, jsem si říkala, v jaký jsme to dimenzi, jsme vůbec v roce 2021. A proto já si tam vůbec, proč jako tak málo hraješ, co je? No ty, ta zóna ti bere HP, ale nebere. Dobrý, kamo, ale ne, fakt dobrý, stop. Teďko on tady přesáhle grace, vypně to a ne, ale fakt jde najít za jinýho brawlera, podívej si. Dobrý, jiný brawler a fakt někoho, kdo má nula pohár, tohle to ne. Kamo, tohle je můj oblíbený, no tak to nevíš dělat, jako. Zkusíš dohrát jednu hru, normálně tam máš dveře, já tě vyhodím, já ti přijítám, že vyhlasním lidi za těma dveřma. Takže. Kamo, ty ani nevíš, jak se to hraje, ty vod. Ale vím, to, co to je. Kamo, normálně bolí tě to sledovat, jako víš, jak mi to myslo. Jo. Nice, auta taky jsou super na to. Tak, pomaličku, opatrně, hlavně. To ti docela jde, jo. Oh, ale třeba v pohodě, jako jo, jako úplně s ničím, kámo. Úplně týpka na mě, co to dělal? Proč mě zastavil?
Že ona ta typka nestřílí, ty, když máš slabý brolery. Kamo, si tohle to, já mám na to nejlepší jako všechny věci, chápeš? Ty prostě hraješ. Výborné, jak to, že máš všechno už. No prostě hraju rád tady. Jak to, že máš už v nich všechno? No protože prostě hraju. Ty jsi to hodně hrál, jo? Jo, jo, já to hraju fakt rád. Tak tohle můžeš zkusit? Jo, jo. Takže teďka půjdu na bula. Hele, s tím jsem asi já profesionálka, jo? Takže teďka ti ukážu. Profesionálka? Co to sakra? Takže ty si takhle jako prodlužíš jméno podle toho, jak to hodí. Totálka, tak prostě profesionálka. Dneska spíš ho**ka jako podle toho, jak na to koukám. No, tyjo, fakt dobrý na ty. Hele, ty se uklidni s těma výrazama, jo, než dostaneš přes. Co? Kamo, viděl jsi, jak jsem ho zničila, normálně týpek tam točil jak Beyblade, jo, já jsem ho nejvíc kámo zničila. Ale 6 získal! Já jsem získal 6 bohátků, představte si prostě, mít mě za kámošku, když vám jakoby utratím těch 11 pohárků a pak vám 6 zase získám. Takže jakoby chápeš, já zkazím naše přátelství a pak ho hned zase budu zpátky prostě. Tak to bych si nesouhlas. Ty máš 12, tyhle prostě získal. No ty, já bych to hej, kdo by chtěl, abych si zahrál na jeho účtě prostě, jak to dělám jemu a vážil by si to, tak mi to napište do komentářů, protože věřím, že úplně spousta z vás by úplně z toho měla radost. Já bych byl hrozně za v šoku, jako na základném účtě to zase screenuju. Já mám tady čokoládu, já jsem dostal od Antalky čokoládu. Znáte, tady ta čokoláda má větší hodnotu než ta 500, co si utratila. Prostě přesně, že ke mně přijde na návštěvu a jen tak jako koupím prostě čokoládu. No to bys neměla říkat, jako za toho lidi bojuje, jestli tak na návštěvu, aby zase čokoládu. Když se já vždycky všechno napíšu, tak nikdo nikdy se mnou nikam nechce, ale tak teďka budu motivaci. Jezdit kvůli mamu v čokoládě. Ještě zkusím Colta, s tím jsem taky celkem professional. Jako viděl jsem, no, máš nějaké 40 pohárků. Fakt. Jo. To je málo, ne, ale. Jako je to málo. Ale... Dobře, dejme tomu. Hele, takhle, možná si na tom, protože já jsem taky chtěl udělat na tom účtu točil video, že jo. Já nevím, jestli to viděla, ale ve zkratce měla asi 500 předtím, že jsem. Takže fakt. Jo. A znovu Kolta jsme to hněli. No, ale tak ten je v pohodě, to zvládneš, já ti to věřím. No za ty voho, ale tak to se nedivím, že na tom Koltovi by bylo 500 pohárků, to je ší, ty voho. Ale já některý postavy jako umím, ale některý prostě jako některý jako... Tolik. Ty voho, dobrý, ale dobrý, jako, já healnout bych to nejdřív, jako. Jo, jako, hele, já nepodceňuji mě, jo. No jasně, na to, já, jako, to v žádném případě, že jo. No, ty voho, na ty, no, máš se střelat. Jo. Na ty nemáš tam ani střelat? Ne, hele. My jsme se zabíli navzájem. My jsme nechali vyhrát. On afkuje, chápeš, že však afkoval, jako on neměl ani ten bod. My jsme prostě nechali vyhrát, že jsme se navzájem zabili. Úžasný. No a ty, docela ti to jde, jako. Nebudu kecat, jako zatím jsem šokovaný tím herním výkonem. Čekal jsem to horší. No jako, na tý Ember teda mám minus 30 pohárků, takže zase jako bude muset... 30, no. Jako, no. Kolik jsi měl předtím? Nevím, kolik jsi měl na začátku videa. Měl nějaký 690 třeba. Kámo, však já jsem prostě na tvých pohárcích, 7,5 tisíc a hraje úplně dobře, co f... Ty, hraješ jako na pohárcích, tedy na 200 pohárcích. Kámo, on úplně blbá, ona si myslí prostě, že když mi tady bude jakoby na dálku, když já jsem na dálku, prostě to slova chápeš. No jasně, to, tak to si to randala, jo. To bude mimo ta Rose, úplně, kámo. Chudák, trhat do květinářství kytky. Jo, no, tady si to randala. Tady si to randala. To je, to vidí, tak se rozbrečí. No, ale jako dobře míříš, jako to. To je auto, tak za to nemůžu. Víš, že se dá jako mířit, jako ručně. Vím, ale tak to je na nic má celkem. Oh. Tak tohle bylo tragický. Nula na ty. No mohlo by to být horší, ale takhle ti to řeknu. Ještě jednou zkusím Kouta, ale já jsem s ním dobrá, tak aspoň jednou bych měla vyhrát, ne, na tvém účtu. No, aspoň jednou na ty. Podle mě ti zablokujou tenhle účet, až dohraju, protože si řeknu, úplně, what the fuck, nějak moc dobrý vtáč no, tak to, tady hraje. Tak to si rozhodně, ale to by byla ta poslední, kterou by si řekl, to mi věř, že to by byla ta poslední věc. Podle mě by si myslel, že ti někdo hacknul prostě, že najednou ty byl takhle dobrý hráč tady random. No, dobrý. Já jsem ho prostě sebrala dva, já jsem prostě zlodějka normálně. Ale když ti ukážu, jak mířím doopravdy, když jakoby to je bez. No a tak pojď, tak to jsem viděl, jak míříš. Ty jsi umřeš na zónu. Já by umřel na zónu v dnešní době, že jo? Ty. No já ne. Já jsem se myslím, že jsi umřel tisíckrát na zónu. Ne, a ty... Zabil tě skoro. No tak pojď na to, ještě 4 lidi zůstávají. Jen dávám 7, takže. No, tak to jsi ve vedení, jako podle mě. Ty vona, ty no, to, ale to se ani nechtěla, jako reálně. Upřímně, mezi náma to se ani nechtěla, že? Pak na tu bombu, mám bomby. Já mám, já jsem říkala, prostě poslední hra. Na ty. A jednička, number one, bro. Ty jsi ani u mě nevyhrál bez tak, ani. Vyhrál, já jsem vám vyhrál dvě hry, ale potom jsem si řekl, že je čas to trošku jako potunit, chápeš? To jako kolik jsi získal těch těch. Ty bo, to je strašný, díky moc na ty. A normálně, no to ne. No to jo, hele. To ne, tak to je ústřána. No, na koho to šoukneš? Na koho to dám, jak jsem tě teďka tady vymástrovala. Ty jo,
To už jsi nemůžeš, hele. Vidíš, já už mám skoro všechno maximálce. Dobře, na ty, konec. Myslím si, že už jsi dohrála dneska Brawl Stars. Ok, já myslím, že pro dnešek by to stačilo, pokud se vám dnešní video líbilo, budu moc rád, že necháte like odběr, pokud jste chtěli víc Brawl Starsů, tak mi to hoďte do komentářů a já děkuju Kubovi, že mi půjčil jeho telefon a už mu ho nevrátím, ale to nevím, to zase ne. Takže se mějte krásně a ahoj! Čus!